Brokolice, brokolicové klíčky, květák nebo třeba růžičková kapusta. Víte, co mají společného? Sulforafan. Sulforafan je velmi potentní fytochemikálie a přestože ji obsahuje několik druhů zeleniny, je velmi náchylný na teplo a ve vařené zelenině se již téměř nenachází. Je to proto, že vařením se ztrácí enzym myrosináza, který funguje jako klíč, jak se k sulforafanu můžeme dostat. Enzym myrosináza se uvolní žvýkáním, kdy se mechanicky naruší struktura a tím se otevře brána k sulforafanu. Je to velmi malá molekula a dostane se přesně tam, kde je potřeba. Sulforafan zaujal vědeckou komunitu již v 50. letech minulého století, kdy byl objeven, a to především pro jeho chemoprotektivní účinky. Co dalšího sulforafan dokáže? Za prvé, má silné protizánětlivé schopnosti. Dostatečné množství sulforafanu vede k potlačení zánětlivých a imunitních odpovědí, což je přínosem především při léčbě autoimunitních a zánětlivých onemocnění. Za druhé, odporuje zdravý střev. Sulforafan má pozitivní vliv na zdravý střev tím, že podporuje růst prospěšných bakterií a zároveň inhibuje patogenní bakterie. Výzkum také poukazuje na to, že sulforafan chrání střevní bariéru a minimalizuje dopady zánětlivých střevních onemocnění. Za třetí, podporuje imunitní systém. Sulforafan je přínosem především pro NK buňky, které jsou hlavními protivníky v boji proti patogenům. Za čtvrté, podporuje růst vlasů u mužů. Při tvorbě testosteronu tělo produkuje DHT, což je typ androgenního hormonu, který se vytváří jako takový vedlejší produkt při tvorbě testosteronu. Vypadávání vlasů u mužů je primárně způsobeno kombinací genetických faktorů a právě dihydrotestosteronu, neboli DHT. Ten se váže na receptory v pokožce hlavy a naruší tak přirozený cyklus růstu vlasů. Sulforafan snižuje procento přeměny testosteronu na DHT a celkově zabraňuje proti tvorbě DHT, tedy dihydrotestosteronu. Za páté, působí jako prevence kardiovaskulárních onemocnění. Díky svým antioxidačním účinkům dokáže sulforafan výrazně přispět i srdečně cévnímu systému a tím je i efektivním pomocníkem v prevenci onemocnění, jako je vysoký krevní tlak nebo ateroskleróza. Za šesté, snižuje inzulinovou rezistenci. Sulforafan má schopnost snižovat míru inzulinové rezistence. To potvrdila studie z roku 2012, které se zúčastnilo 81 osob. Prokázalo se, že sulforafan může zlepšit inzulinovou rezistenci u pacientů s diabetem druhého typu. Za sedmé, sulforafan se dokonce ukázal jako výborný pomocník u osob s poruchou autistického spektra. Dle studie z roku 2020 zlepšil u těchto lidí sociální interakci oproti skupině, která užívala placebo. Navíc byl u sulforafanu prokázán pozitivní vliv na hladinu cholesterolu. A díky jeho schopnosti prostoupit hematoencefalickou bariérou do mozku se ukázal jako účinná prevence před rozvojem neurodegenerativních chorob, jako je Alzheimerova nemoc. K tomu, abyste využili všech výhod sulforafanu, byste ovšem brokolici museli jíst syrovou, což ne každému jeho trávení dovolí. BrainMax sulforafan obsahuje v každé dávce 35 mg sulforafanu, pocházejícího z extraktu semen brokolice. Díky této koncentraci v jedné dávce je BrainMax sulforafan nejlepší cestou, jak využít všech výhod, které sulforafan nabízí.